hambáčko jedna. To se dělá, lítat mi tu takhle nahatá? Co? Koukej si vzít gačky, peníze a mazej. Protože teď tady pojede jinačí striptýzek. Tak, takže ty budeš ta moje poslední osudová láska. Moje femme fatale. Pořadný kus máslíčka, aby sosík jemný byl. Jen a pouze husíčka má ten pravý sex appeal. A mám vás! Ha! Takže jste se na Česko zbláznil. Ale doktore! No všechno vidím. 4 Plzně, Martel, rozkouřený doutník a co pak ještě? Striptease. Ale ještě někoho vám představím. Račte, doktore, nakouknout do trouby. Husa. Zuzanka. Zuzanka? Sádelnatá husa přetékající z pekáče. Tím pádem biskup jako prase. Toho zkonzumujete nakonec a umřete. Vaše hodnoty z minula kvalifikují tuhle husičku jako vaši poslední. Víte, co mě baví? Jistě, všechno, co jsem vám zakázal. Přesně. Všechno ostatní vás nebaví, takže raději umřete. Přesně. Plzeň nebo Martel? Martel. Dále? Dobrý večer. Tak jsme tu s tou prostou rakví. Jdete brzy, říkal jsem o půlnoci. A tohle snad ani není dříví. Dno máte z dřevotřísky vršek ze sololitu. Můžete mi otevřít, hoši? Na té co? Voskovaný papír. Nějaký polštář? Dečka? Nic? Máte přeci tu prostou. No, jestli jsem to s tou prostotou nepřehnal. Co myslíte, doktore? Já tomu nerozumím. Rakev je symbolem mé prohry. Přehnal. Tak, hoši, tohle si vemte a přineste mi něco míň prostého. Takže chcete střední třídu? Střední třída, to je přesně ono. Ta pro mě byla vždycky záhadou. Takže jdeme. No, už jdešte. Tak, a kde jsme to skončili, doktore? Říkal jsem Martel? Přesně, aha. Martel. Martel. Přestože jsme husičky nesmí nikdo okusit, udělal jsem vám dnes výjimku na vnitřnosti. Budete mít parádní jatýrka a to není všechno. Že ji chcete sníst sám, to chápu, taky se nerad dělím, ale musíte ji sníst vždycky na posezení. To je naprostá rituální nutnost. Moment, já jenom uvedu. Tak. To je naprostá rituální nutnost. Než mi začnete říkat, že se s tím jako lékař nemůžete smířit, řeknu vám já, že jsem za vás tohle etické dilema vyřešil. Napsal jsem vám potvrzení, že jsem veškerá vaše lékařská doporučení tajně ignoroval. Děkuji, díky, ale dobře víte, že to etické dilema není zas tak palčivé jako fakt, že jste moje zlatá slípka. Až se ta vaše Zuzana dopeče, půjde se mnou. Rozdám ji chudým. Potřebujeme vás živého. Na to zapomeňte, doktore. Zuzanka je pro mě tím, čím je pro narkomana zlatá dávka. Jste si vědom, že kromě mého nadstandardu s vámi odejde i ztělesnění jedné zázračné kariéry? Ale, doktore, prosím vás, bez těch velkých slov. Všechno v mém životě bylo vlastně prosté. Přes 3 režimy ve vrcholné funkci a na vysoké noze. Uvědomte si, že já, pokud jsem jedl a snědl něčí husičku, tak vždycky v jisté pokoře, v jisté úctě a v jistém respektu. Dobře, neříkejte mi, že v tom něco není. Nic. Nějaké tajemství. Není. Tak, alespoň nějaký princip. Není žádné tajemství ani žádný princip, doktore. Nikdy nic jiného mě nezajímalo, než sníst celou husu sám. Metoda? Ne! Vy jste měl být 30 let v kriminále. Namísto toho jste 30 let na výsluní. Jak kdybyste mi tedy něco ze svých, řekněme, prostých zkušeností prozradil?
Mohlo by to mít dobrý vliv na můj trvale udržitelný nadstandard. Velmi rád, doktore, ale nejsou v tom ani ty zkušenosti. A něco v tom být musí. Nemusí, věřte mi. Je jen ta husička a pokora k těm lidem, kteří mi husičku svěřili. Nerozumím. Vysvětlím. Vidíte husu, moji poslední zlatavějící lásku? Ano. A jak byste ji jako lékař diagnostikoval? Z medicínského hlediska je mrtvá. Ano. A teď si vemte, že všichni, kdo vám ji svěřili do péče a posílají vám na tu péči peníze, si myslí, že běhá po dvorku a vesele kejhá. Takže než se přiveze nějaké nové huse, chodí vám peníze na tu mrtvou husu. Ano, ale to je jen takové přilepšení. Hlavní je, že čím déle se daří iluzi pobíhání husy po dvorku udržet, tím je to pěknější. No a jsme u toho. Vy přeci musíte dřív nebo později zmizení husičky těm lidem vysvětlit. Přesně. Všichni se přece těší na budoucí společnou hostinu. To je přirozené a správné. Ale je také pochopitelné, že při pečení tak velké husy se neubráníte, aby ta její vůně nedolétla k těm lidem. A oni se pak ptají, jak to, že voní, když žije. Tak, tak, oni se ptají, ale vy víte, že jak prosrali fáze podříznutí, oškubání a vyvržení, tak jim i ve fázích následných akorát naserete. Upřímně, já nevidím nikde tu pokoru. Když už se těch lidí ptá moc a pořád, a vy cítíte, že byste už vážně mohl mít nějaké ty potíže, nezbývá, než ve vší pokoře otevřít těm lidem troubu. Jako ji otevíráte vy mě? Jako já vám. A všichni vidí, že je místo na dvorku na pekáči, to je pobouří, ne? No jistě, ano, oprávněně. Ale to už tu stojím já, ve vší pokoře, u trouby a tvářím se provinile. Zároveň už ale pomalu zase zavírám dvířka a přidávám k výrazu provinění jisté záhadné, znepokojivé, mimické valé. Nalijete mi ještě? Jistě. Z výrazu mé tváře musí být každému jasné, že cítím hluboký pocit provinění, ale zároveň, že mé selhání mělo nějaký tajuplný podtext, nějakou skrytou motivaci. Když vidím, že výraz je dobře nasazený, to se pozná tak, že zabírá, tak v tuhle chvíli se musí do mé tváře promítnout ještě pocit zodpovědnosti a odhodlání se obětovat. A co těm lidem řeknete? Nic. V téhle prvotní fázi nesmíte hovořit. Je to složitá a chovostivá situace, kdy jde o všechno. Kdy se ukazuje, že živé je vlastně mrtvé. Kdy pocit podvedení je nejintenzivnější. Tady slova selhávají a hovoří jen tvář. A ta říká, hněváte se právem. Plným právem a já se vám nedivím. Ona je opravdu mrtvá a opravdu se peče v troubě. Ale ti vnímavější z vás vidí, že má tvář odráží sice pocit provinění, ale neodráží pocit studu. Tady si počkám, až nějaký první člověk, lehce, třeba jen mimoděčně přikývne. Obrátím se na něj a dodám, ano, ano, chápete to dobře. Je to proto, že stydět se nemohu. Bylo by to totiž falešné. Tohle dokážete obličeje. To není všechno. Ale ti nejvnímavější z vás, pokračuje má tvář ve výkladu, tady si, doktore, povšimněte, jak vytvářím zdání vnímavé elity. To je pěkný prvek. Ti nejvnímavější si povšimli, tvářím se a dívám se na ty nejtupější z obličejů, že se stalo něco. Teď jakoby zaváhám, že se něco stalo, zatvářím se složitě. Něco takového, co mě k zabití husičky přinutilo. Něco vnějšího, ale je docela možné, že i vnitřního. Že to bylo jisté nebezpečí a to nebezpečí bylo také nebezpečím z prodlení. Husička musela zemřít, protože jinak by bylo docela možné, že by tu nebyla vůbec. Ani to její tělo, které, když už bylo mrtvé, jsem musel oškubat a vykuchat a dát péct. To dá rozum i těm méně vnímavým. A přišli bychom o všechno. Vzal jsem na sebe nejen zodpovědnost, ale i riziko, že mi nebude uvěřeno a já budu vláčen jako nějaký zloděj a pokoutní opékač husičky mediálními stokami a zaplatím svou oběť, svou kariéru a snad dokonce i svobodou. Stojím tu a žádám o odpuštění,
přestože bych tu měl stát a žádat o uznání a posty! To mi neříkejte, že tohle všechno tváří to... No to víte, že ne. Tváříte? Ne. Ale chvíli jste mi to baštil, že, doktore? Já vždycky sklopím hlavu, dívám se pod sebe, trochu na koso a představuji si, že mi někdo kousl do husičky. Oni si pak ten zbytek toho mého výrazu naprojektují. Lidé prostě odmítají, že by jejich zklamání mohlo být absurdní. Takže potom za stroubu zabouchnete a pečete dál. A to už mám zabouchnutou. Ale to neznamená, že jsem těm lidem přibouchl i dveře. Naopak, nechám je u sebe, abych už nemusel polévat a podlévat. A pokaždé se toho lidi rádi ujmou, tolik se na husičku těší. A ženy vyrábějí houskové i bramborové knedlíky a vaří červené i bílé zelí a já ležím na gauči v červených trenkách a nátělníku a těším se s nimi. A když si řeknete o další house? Zatím se o tom jen letmo zmíním a výrazněji formuluji aktuálnější potřebu, aby se složili na Plzeňské a Martel, které si k husičce společně dáme. To se většinou setká s okamžitým pochopením, takže pak ještě lehce naťuknu otázku prostředků na krmení. Které bude nejlépe shromáždit u vás? Přirozeně. Přebírá přeci veškerou zodpovědnost. A ty nejvnímavější požádám ještě o speciální sbírku na doutníčky, přičemž zmíním její výlučnost danou jistými charitativními aspekty, které uvnímají právě jen ti nejvnímavější. Kubánské? Znáte lepší? Navíc Kuba je nejen v politickém, ale i v sociálním kontextu vnímána velmi citlivě. A co je dál? Husička se peče, okolo se motají lidé, ale... Vy ji chcete sníst sám, nebo ne? No samozřejmě, to je kruciální. Dokud je husička tuhá a nedopečená, jsou všichni vítáni. Muži mi mohou, kromě polévání a podlévání, dolévat martel a otevírat plzeňské a se ženami připravujícími knedlíky a zelí mohu nezávazně laškovat. Vzniká taková dělná atmosféra. Ve chvíli, kdy ale ucítím, že je husička pečená a zbývá už jen křupavou kurčičku polít panáčkem vynikající slivovice a vytvořit tak kýženou lesklou polituru, musím rázně jednat. Zachmuřím se, vstanu z gauče, vezmu si společenský oblek a začnu chodit okolo trouby a předstírat důležité telefonáty, přičemž se chmuřím čím dál víc. Postupně zvyšuji hlas a tím i nervozitu v celé kuchyni. Lidé se nejprve snaží v místnosti setrvat a dotáhnout pečení do zdárného konce a tak se mi vyhýbají. Začnu tedy do nich vrážet a k tomu už vysloveně řvu. V zápětí zas jedovatě sípám. Předstírám, že telefonáty řeším cosi závažného až tajného. Začnu být arrogantní, zamořím celý prostor papalášskou státotvornou hnusností. Lidé se začnou cítit nepříjemně. Přidám hrozivé a pohoršené pohledy, které je naplní trapností z toho, že dosud nepochopili, že tu překážejí, že se přimotali k věcem, u kterých nemají co dělat, k velkým věcem, které tu řeším i za ně. A oni tu čumí a obtěžují. Dobré je vzbudit v nich pocit viny. To vždycky. Je třeba naznačit, že potíže vznikly tím, že dosud nebyli schopni opatřit nové house. A když pak kmitajícím zápěstím znechuceně naznačují směr, kterým mají vypadnout, vypadnou i ti otrlí. A ty nejotrlejší pak už nechám vyvést ochrankou. To si mohu dovolit, poněvadž jich je málo. Potom zamknu a do plotu okolo pozemku pustím proud. Abych měl zaručený klid. A pustíte se do husičky. Nejprve jdu zpátky do trenek a vyházím z okna knedlíky a zelí. Tohle svinstvo je leda tak dobré, když husu pojídá celá rodina. Aby se tím zaplácali. To možná lidi urazí, ne? To jistě. Ale zároveň to posílí dojem vytvořený mou předchozí hnusností. Dojem, že v tomto domě se horvat nebude! Že na to teď v tomto domě není čas ani pomyšlení. Protože se v něm tvrdě politicky pracuje.
A navíc se všichni musí domnívat, že tak obrovskou spolkovou husu byste ani sám nesnědl. Samozřejmě. Jenže já ji poliju slivovicí a na posezení s ním. No, co, no dále? Tak jsme tu s tou střednou triedou. No. Vyšou střednou, a to nevadí? Naopak, vyšší střední, to je dneska vzácnost. Že jo, doktore? No, já o rakvích vím jediné, že v nich končí můj biznis. No, tohle už je dřevo. Zdá se. Topoj, celolakovaná. A tady je nějaký křížek s nahatým chlapíkem. Kristus je sundavací, jako kdybyste nevěřil. Ne, to mi tam nechte, to vypadá dobře. Ukažte mi vnitřek, hoši. No tohle je z čeho? Povlak máte z 100% silonu a náplň je nastrihaný molitan. A ten polštář? Vystělka je silon a silonová krajka. V tom ale nemůžu ležet v takové umělotině. No, to bych zešílel. No vám to bude jedno potom. No to na mě neznáte, hoši. No, nedá se nic dělat, přineste mi to nejlepší. Takže vyšlu triedu? To bude můj případ. A přidělejte mi tam toho nahatého chlapíka. Krista pána, ano? Přesně. Takže doví. No doví, naschle. Jo, a kdybych už byl mrtvý, tak si vedle vemte nějakou lahvinku a vypijte ji na moje zdraví. Děkujeme. Jestli vy tu smrt neberete na lehkou váhu, nemyslíte se náhodou, že zůstanete tak trochu živí? Co vás nemá, doktore, vím, že nepůjdu do žádného světla ani do tmy. Smrt je tu přeci od toho, aby nebylo vůbec nic. Nemám pravdu? Máte s nicotou svoje zkušenosti. No, právě. Nedal byste si před jatýrky trochu kaviáru na povzbuzení apetitu? Ne, děkuji. No já si dám. Nechcete plzeňské? Ale... Ano. No výborně. No. No jo. No jo. No. Tak, na Zuzanku. Vidíte, ta husa. No, kde jsme to skončili? Naposledy jsem jí snědl a pocítil nezměrnou blaženost. Ano, ale vy jste jí snědl těm lidem. A to má později i svoje negativní následky, ne? Teď trochu podceňujete vůli těch lidí k optimismu. Oni zatím nevěří, že je snědená. Domnívají se, že se buď to dopéká a obávají se, že na ní v důsledku své pracovní zaneprázdněnosti zapomenu a připálím ji, nebo že jsem ji vyndat nezapomněl a ona stydne někde ve spíši. Aha, ale časem na to přijdou. To jistě, ale jak říkáte, to je až časem. A já žiju v přítomnosti. To by politik měl. Ovšem za vydatného předstírání zájmu o budoucnost. A tak, než na to přijdou, ležím na gauči a provádím prevenci žlučníkového záchvatu vhodným digestivem. Ale ještě předtím jsem hodil do kamen staré tenisky. Tak a to mi uniká proč? Tím zúžím možnosti. Strach. Doktore, strach nám moc pomáhá. Ale co ty tenisky? Tenisky strašně čoudí, doktore. A ti lidé venku to přičítají připalování husičky. Před chvílí měli ještě naději, že může stydnout, ale teď vidí ten kouř. Nedojde jim, že z plodiny z trouby nemohou unikat komínem. Uvažují iracionálně, protože jsou plně rozjitřených emocí a teď i naplnění strachem o osud své pečínky. Pobíhají okolo domu a hledají způsob, jak mě na nebezpečnou situaci upozornit. Zatímco já polikám na kanapy obrovského biskupa, kterého si nechávám nakonec jako takový slaný moučník pojídaný v leže. No, umím si představit, že v těch lidech kromě strachu začíná klíčit i hněv. Klíč? To vás neděsí? A klíčí, to jste řekl pěkně. Ovšem s hněvem klíčí i jeho opak. A nejen s ním klíčí, přímo v něm.
To jsou takové poznatky filozofického charakteru, přicházející samomolně s lety. Vy těm lidem pálíte husu a v nich klíčí obdiv. Už se chytáte, doktore. Ale do léčky. Úplně jste zapomněl, že se nepálí husa, ale tenisky. Protože tu husu jsem snědl už i včetně biskupa. To mějte na paměti jako takový axiom. No vidíte, to je nakažlivé věřit v tu husu. Že ano. Jak ale ten hněv proměníte v obdiv? Jednoduše. Protože lidé obdivují zachránce. A vy zachráníte tu snědanou husu, to je nesmysl. Pouze zdánlivě. Když jsou emoce nejvypjatější, zapálím u okna doutník a kouř vyfukuju do prostoru mezi ním a závěsem. Schromažďuju ho tam. Když je ho dostatek, otevřu rychle okno, ze kterého se prudce vykloním a sespatil... A se spasitelským výrazem ve tváři a s neartikulovaným výkřikem. Za mnou se vyvřine kouř z doutníku, lidé se zastaví a když vidím, že mě všichni oči pozorují, vykřiknu po druhé, tentokrát artikulovaně, holou větu. Husa! Je zachráněna! A oni propuknou v jásot. To ještě ne. Jsou zatím jen zaraženi. Chybí jim ještě doplňovací informace, kterou jim dám hned v zápětí. Křičím, že husa je dopečená tak akorát. Pak teprve jásají. Obávám se ale, že budou chtít husu vidět. Jako se zároveň obávám, že se budou dožadovat její konzumace. Jak jinak, doktore? A plným právem je přece jejich. Přesně jí byla. A prázdný pekáč jim asi neukážete. To má svůj čas. Teď je důležité nastolit otázku, jestli je pro konzumaci husičky vhodná doba. A dojít k odpovědi, že nikoliv. Že ve chvíli, kdy nemáme na dvorku nové house a prostředky na jeho výživu, je snědení stávající husy nezodpovědné vůči budoucím generacím a sobecké k našim dětem. Ale najdou se tací, kteří budou chtít husu aspoň vidět. Ano, jedná se o občansky angažovanější hrstku, která s tím obtěžuje. Většinou postačí, když z okna zakřičím, co chtějí tyto lidé? Abych ukazoval husičku jako Michael Jackson své dítě z okna hotelu? Co pak si nikdo nepamatuje, jak to tenkrát málem tragicky dopadlo? Chcete snad, aby mi masná husička vyklouzla z pekáče a roztříštila se v nepoživatelné cáry? No, a to nikdo nechce. Samozřejmě. Lidé jsou rozumní. Umlčí ty hazardéry a jdou koupit house a krmení. Opravdu si nedáte ani lžičku? Ne, nechci. Já se těším na ta jatýrka. To se vám nedivím. A nepečou se sami. Vážně? Vzhledem k výjimečnosti dnešního dne jsem vám udělal výjimku nejen na vnitřnosti, ale i na jistou masitou část. Peču vám labutí šíji mojí Zuzanky. Krk. Ano, ten elegantní tunel. To si pošmáknete. Možná bych se ještě napil. To vám schvaluju. Na zdraví, doktore. Na vaše. Brzy se ale lidé vrátí s housetem a penězi. Naštěstí ano, na tom jsem přeci závislý. A chtějí svou husu. No ano, nejsou hloupí. Ovšem axiom zní, že je snědená. Ano, a proto si obleknu bělostnou košili, kterou si na prsou rozhalím. Umažu si tváře, hrudník a ruce sazeny z kamen, vyjdu před dům a padnu před těmi lidmi na kolena. Znovu nezbývá, než ve vší pokoře otevřít těm lidem teď nikoli v troubu, protože v troubě už nic není, ale rovnou srdce. Husa je ve vás, všem už to pomalu dochází. Intuici lidí jsem nikdy nepodceňoval. Teď klečím ve vší pokoře vytrysklé ze srdce a tvářím se provinile. Nořím se do kajícného mlčení. Opět s jistými záhadnými, znepokojivými, mimickými valhery. Dal bych si ještě. Z výrazu mé tváře musí být každému jasné, že cítím hluboký pocit provinění, ale zároveň, že mé selhání mělo nějaký tajuplný podtext, nějakou skrytou motivaci. K
Když vidím, že výraz je dobře nasazený, tak do tváře promítnu hloubku zodpovědnosti, ze které můj odsouzení hodný čin vyběral, a šířku oběti, kterou jsem podstoupil. Ušetřte mě vy zase, vy se zase jen díváte šikmo pod sebe. Úkosem, samozřejmě. Ale tohle je ale jiná situace. Předtím ještě jste husu jen zabil. Takže tu de facto stále byla. Ovšem ve chvíli, kdy tu není vůbec nic, musí být ti lidé rozhořčeni a popouření na nejvyšší míru. No to také jsou a plným právem. Proto si nechám před dům přinést špalek a položím na něj hlavu. A necháte si na oko useknout? To není nutné. No tak co? Začnu tichým, zlomeným hlasem zpívat národní hymnu. To si děláte legraci. Tak jistě, hlas musí jako tichý jen působit. A myslím to tak, že si děláte legraci, že to zabere. Umíte se vžít do situace, že jsem vám snědl husu? Docela ano. Jaký pocit převládá? Jednoznačně jsem naštvaný. Výborně, a teď dávejte pozor. Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách. Promiňte. No co je? Působí to strašně, ale strašně trapně. No působí to dokonce tak trapně, že jste zapomněl na svůj hněv kvůli snědené huse? No... V zádě je skvý. Rozhodně ano, ano. No, tak vidíte, a to jsem ten úmorný cajdák nezaspíval až do konce. Já se cítím tak hrozně, že bych vám na žádné house peníze nesvěřil už ani náhodou. Protože ještě nemáte naději. Jakou naději, prosím vás? Husa je pryč? Vy jste se na to upnul. A nevidíte, že se vlastně mýlíte. Takže jste jim kousek nechal? Krk třeba? Krk vyloučeno. To mi připomíná ta vaše jatýrka. Nic nepoživatelného nesmí zůstat. To je zásada. No a vy už budete hotov, doktore. Nechcete mi říct, že bude řeč o kostech? Chci! Dáte těm lidem ohryzat kosti. Ale ne, ty už jsou dokonale ohryzané ode mě. Tak proboha, co? Ukážu jim pekáč těch kostí. Ne. Ano, využij chvilky, kdy menší část lidí stojí skoprnělá mojí trapnosti a větší část stojí v důsledku interpretace hymny. Vrátím se do domu a z okna ten pekáč ukážu. A oni po vás začnou házet kamení. Nikoliv, protože než nějaké kamení zvednou, já už křičím z okna, že žijeme ve světě, ve kterém se nic nestrácí. Vhodné navození nepříliš jasné metafyzické situace je po každé, doktore, k nezaplaci. Dobrá polovina toho, o čem se domníváte, že už není, leží tady v tom pekáči. Křičím z okna a ukazuju do pekáče na kosti. A druhou dobrou polovinu, kterou nevidíte, pokračuju v pokřikování na lidi, nevidíte pouze proto, že prochází proměnou. Není všechno, jen to žrádlo! Vykřiknu nakonec. Pak okno s předstíraným rozčílením nad jejich přízemností přibouchnu. No! A my budeme Zuzanku Husičkovou za chviličku maličkou polévat slivovičkou, protože je láska má prakticky hotová. Proměnou, vy dost prozaickému faktu, že husa prochází vaším zažívacím traktem, aby ho na jeho konci opustila v podobě, řekněme... Stolice. Já rozhodně používám výraz stolice. Stolice, dobře. Stolice, tomu říkáte proměna? A není to proměna. Ale ti lidé si za tím slovem představují něco pomalu zázračného. A není to zázrak? Že se něco tak chutného promění v něco tak nechutného? Ale to společenské očekávání je jiné. Ale to je vždycky jiné. Vy příkladně očekáváte, že vám dám ta jatýrka, ale teď, když se na ně tak dívám,
Tak docházím k názoru, že je sežeru sám. Takže další zklamání. Ano, to je základ. Bez zklamání nemůžete lidem vlít tu naději. Tedy začnou pomalu tušit, že celá proměna spočívá v tom, že jim... Naseru stolici? Napadne to pokaždé jen tu menší skupinu, co cítí trapnost. Ale i ta je natolik svázaná předsudky, že to považuje za nemožné. Navíc už se mojí zmínkou o žrádle rozjíždí pocit viny. Ten je taky k nezaplacení. Takže abych ho ještě prohloubil, otevřu okno a zařvu. Nezapomeňte, že husa se pekla v mojí troubě. A za moje. Což není pravda, že? Tohle všechno máte za jejich peníze. Přirozeně. Nezlobte se, ale tady s tou pokorou, jak jste říkal na začátku, už příliš nepracujete. A to se právě mýlíte, doktore. Dám si pekáč na stůl, abych během toho, co budu srát stolici na kosti, viděl ven, jak přešlapují pod okny ve vyhozených knedlících a zelí. Jedna část se stydí za to, že myslela jen na žrádlo, druhá část za to, že mi pravděpodobně je dlužna za pečení. To je nádherný okamžik. Já to myslím znám. Takhle tajně nahlížím do plné čekárny ve své ordinaci. Pasu se na těch pacientských hlavách. Polovině jsem jejich nemoc namluvil a polovinu udržuji v jejich rozesranosti vhodnou medikací. Mám pocit blaženého pastýře. To děláte dobře, doktore, tím si prodlužujete život. No. No, no. Tak, to jsou vynikající. To byste uznal sám, že vám je nemůžu nechat. To by bylo proti přírodě, vemte si kaviár. Ne, ne, ne. Co uděláte s tou stolicí? Aha, když jim do naseru, slezu z improvizovaného nočníku a otevřu okno, protože nadešel čas pravdy. Opravdu? Ano, protože zakřičím. Chcete znát pravdu? Ta slibně vypadající husička. Ta pečínka, kterou jste viděli v mé troubě, se dvěma slovy nedala žrát. Uraženě vztekle přibouchnu okno a nechám v nich tu pravdu pracovat. No ale vy jste si přeci ve skutečnosti pochutnal. Ve skutečnosti samozřejmě. Ale já musím vytvářet jiný typ reality. Jinak bych v krutém světě neobstál. No, tohle... No, vážně, to je, nemám slova, no, já to jim prostě rovnou takhle s pekáčem. Takže pravda pracuje, nenapínejte. Ano, pravda pracuje. Pak popadnu pekáč kostí se stolicí, už taky pěkně zavání, a vynesu ho před dům, kde svoji předchozí příkrost vyměním za otcovský tón. Nakloním hlavu, naznačím těm lidem, aby mě obklopili. A když to udělají a zvědavě nahlížejí do pekáče, mluvím pomalým, laskavým a hlubším hlasem v naléhavém osobním až intimním tónu. Úplně tuhá, přátelé, řekněme si to upřímně. Dlouhá, takřka nepoživatelná vlákna ulpívající mezi zuby, vyschlé až trupelnaté maso, absolutně bez chuti. Ukazují do pekáče jako nějaký slavný šéfkuchař. Pokivují nad ním hlavou a naklání ho směrem k těm lidem. Ukazují do něj a pokračují. Tohle, míním kosti a stolici, je zlaté proti tomu, co to bylo předtím. To mi, přátelé, věřte. Tohle je měkké, bez vláken. Rozhodně to můžete sami posoudit. Není to suché, na to štrupelnaté. A rozhodně to bude mít alespoň nějakou chuť. A možná budeme všichni překvapeni, jakou. Já si však s vámi nedám. Jsem plný. Doufám, že to neodskáču nějakým závažným žaludečním či střevním onemocněním.
A jako by mě něco trýznilo, zvednu hlavu od pekáče a podívám se po těch lidech a pronesu. Vidím vás. A vidím, že tohle je ta důvěra, kterou já nesklamu. Nikdo z vás nepochybuje, že i kdyby to měla být má smrt, udělám to znova. A znova. Potom se podívám zpátky do pekáče a hlesnu. Ano, udělám. Přestože to je místy trochu matoucí, my vám věříme. Že? A nejspíš proto během mé promluvy někteří seberou odvahu a kostí se stolicí se opatrně a letmo dotknou. Pak tyto ruce a prsty přibývají a doteky jsou delší a důvěrnější. A náhle se zjeví prst, který si trochu stolice nabere a mně je jasné, že jí donese až k ústům. Posléze přibude i těchto nabírajících prstíků, to už vím, že mám opět vyhráno. Do toho něco říkám s neobyčejnou laskavostí a důvěryhodností o té stolici asi. Nejspíš jak je prima. To jde tak nějak automaticky. Musím být ale naléhavý a vzbuzovat dojem, že jde o hodně, přitom jde jenom o stolici. A čekám na ten nejdůležitější okamžik, kdy se zjeví dvojice upracovaných dlaní a pekáč se stolicí si ode mě převezme. Pekáč pouštím s bolestným výrazem, jako bych se nemohl rozloučit s milovaným dítětem. Vezměte si martel, doktore. Jo, děkuji. Navíc ta stolice má přidanou hodnotu. Jsou v ní kromě husy i stopy martelu plzeňského a dokonce i kaviáru. Také kubánských doutníků. Vnímáte to dobře. Pomalu tedy pekáč pustím. Všichni ho obklopí a já se nepozorovaně vrátím do domu. Tam rozrazím okno a tentokrát na kontrast velmi arrogantně na lidi kolem stolice pekáči spustím. Tento tristní stav naší společné hostiny je především vaší vinou. Je to vizitka vašich snah a vaší produktivity. Takže bych vám důrazně doporučil co nejdříve vypustit Hoaxe na pastvu za mým domem, co nejdříve složit peníze na jeho výživu, ochranu a výchovu a rozejít se vydělat další, aby z něj nebyl takový mrzák, jakého jsem musel sníst já. Najděte si druhou, třetí práci, jinak budeme mít místo husy zase podvyživenou, podvyživenou a šlákovitou sportovkyni. A nemyslete si, že jich za vás budu donekonečna žrát. A vy dostanete Hoaxe a peníze? Dostanu. A to je vrchol? Ještě ne. Vrcholem není, aby stolici nasranu na kostech přijali a snědli. Vrcholem je, aby za ní poděkovali a společně to oslavili. Ale tohle to už se vám nemůže podařit. Myslíte, doktore? O tom jsem přesvědčený. A co se to asi tak děje? Děkujem. Pod mými okny. Děkujem. Vy jste to dokázal. Děkujem. Taky bych řekl. Vždyť dneska je ta to slavnostní shromáždění. Děkujem. Já na to zapomněl jak na smrt. Děkujem. Vidíte, a tihle vděční lidé ne. Děkujem. A myslíte si, doktore, že měli někdy v životě nějakou pořádnou husu? Děkujem. Že vůbec kdy nějakou husu ochutnali? Nejspíš ne. Děkujem. Když se takhle ptáte? Děkujem. A víte proč? Děkujem. Protože jste je všechny snědl. Amen. No dobře, nechte toho. A v tom spočívá můj největší odkaz. Svatá pravda. Vaši nástupci by vám měli líbat ruce. Postačí, když mi políbí prdel. Dále. Velmi se ospravedlňujeme, ale ako jsou dneska ty oslavy, tak bylo všechno zapchaté. Aha. No. Nic neděje, hoši, máte čas, sotva jsem začal. Mhm.
Lidi jsou tak nadšený, že slaví tu naši svobodu až do noci. A dám vítězstvo. Není svobodu. Vítězstvo. Ne, svobodu. Vítězstvo, každopádně jsme tu s tou nejvyššou triedou. Drvo je červený dub, a tík, výstělka, damašok, lůžkovina, satén, rozpolený dekel, chromované madla a zámky. A Krista Pána máte taky z chromu. Já by ladil. Ne? Výborně. No, tak mi hoši otevřete, už se nemůžu dočkat. A co pak je to za striptérku? Za nestydu, která je už rovnou celá svlečená. No, není to špatné, líbí ti. Ale bez hudby to přeci jenom není ono. Kde domov můj, kde domov můj, voda hůčí, polučí. Promiňte. Já se omlouvám, mě je to trapné, já nechci rušit, ale já žádnou striptérku nevidím. Ale to vůbec není trapné. Tak ty budeš ta moje smrt, viď? A vidím tě akorát já. Budu ti tedy taky říkat. Zuzanka. Domov můj, země Česká, domov můj.